Takže ahoj. Dneska jsme tady zase s černou barvou. Všechno se bude šířit tou černou barvou. Všechno s ní bude prolnutý. A ukážeme si v podstatě tvary našich těliček a jak můžeme si pomoct anebo taky ublížit. Čili tam budou nějaký délky, vám ukážu a ukážu vám i ty barvy. Minule jsme byli celý v černým. Viděli jsme, že to je opravdu, že to opravdu může být velmi sexy a může to být i fakt jako ten štít, ta ochrana, nepřistupuj ke mně, tady je můj prostor, tady to jsem já, a kdy vlastně jsme jako takovým tunelem toho proudu, kdy ta energie proudí jenom v nás. A vlastně do nás nevstupují jiný. Je to prostě štít, je to ochrana. A dneska jsem pro vás vybrala moje milované sako s průstřihama oranžový. Ono velmi mění barvy podle toho, jak zrovna tom sem přistupuje. A oranžová je prostě taková, na můj vkus to je taková potvůrka, jo, protože určitě všichni znáte barevnou typologii. Barevná typologie je na jednu stranu úžasná věc a na druhou stranu barevná typologie nám dává hodně zákazů, hodně takového jako toho, kým jsem, jaký ty barvy přesně potřebuju. Ano, barvy nás rozářejí. Ten náš podtón v podstatě, který my máme vrozený, a podtón těch barev u nás buď podpoří, nebo nám ubere tu naši šťávu, tu naši jiskru, tu naši vlastně takovou, jako to omlazení, protože barvy nám můžou velmi jako přidat na věku, když máme nevhodné barvy. A já jako studený typ bych vůbec neměla nosit třeba oranžovou, jo? Čili bere mě tu energii, ale já si potřebuji vybírat oranžovou, a ono to tady na tom není úplně dobře vidět, ale já si potřebuji vybírat oranžovou, která je sytá, svým způsobem, která je zářivá, která mě jakoby tu energii podpoří, jo? Která tebe mě rozhoří, ne? Která je taková jako energeticky, která padá, jo, tak tu já vůbec jako ta mě opravdu jako přidá, že vypadám na 150 let. Proto jsem dneska vzala i barvy, které vůbec nejsou moje. Ani tady ta oranžová není moje, ani ta červená, všechno to jsou teplé barvy. A já jsem je sem na sval vzala, aby jsme viděli, že pokud jsme naladěni na tu barvu a chceme si ji užít a chytneme nějaký odstín ty barvy, tak i přesto, že není v našem spektru, tak my ji v podstatě můžeme nosit. Tady jsem vzala teda oranžový sako a k tomu jsem přihodila takovýhle jako šátek elegantní. Svým způsobem udělá ten oděv to rozáří, je to takový zajímavější. Můžeme si ho vázat různýma způsobama, samozřejmě klasicky. Nebo můžeme tady ten ornament jako skovat a nechat si ho tam jenom tak, aby bylo vidět to bílo, oranžovo, černý, nebo samozřejmě všechny možný způsoby, jak už jsme si tady ukazovali. Protože ono i ty uvázané šátky v podstatě, nebo z toho nějaký ty čelenky, když si dáme do ty hlavy, ono to vždycky ten outfit osvěžuje a dává mu to jinakost. A my všichni se učíme, nebo si dovolujeme, takhle bych to spíš řekla, dovolujeme si být jiný, odvážný, dovolujeme si vystoupit z toho zajetého programu, kým jsme nebo nejsme, a objevujeme nové části. A nové části sami sebe právě přes ty oděvy velmi dobře můžeme rozpoznat, protože když si na sebe vezmeme něco, co nejsme zvyklí, tak to vždycky z nás vyplavuje nějaké emoce, nějaké study, pocity viny, skrývání se a různý takový, jako právě ta jinakost z nás vytahuje to, že na nás lidi nějako se dívají. A možná se ani nedívají, možná si to jenom myslíme, ale všechno se v nás začne vlastně jako vařit, když někdo třeba řekne nějakou průpovídku, která v nás už někdy zanechala nějaký otisk a on nám je vlastně zvědomí, tak to všechno vyjíždí ven, takže on to je velmi zajímavý to pozorovat. A teď vám tady ukážu. Tady jsme viděli, že tohle sako mělo docela dobrou dílku.
Jo, čili mě to skovalo tady tu moji partii, kde prostě poslední dobou velmi jako nelichotivě přibírám na tom zadku, takže to bylo schovaný. A tady vám ukážu. Já třeba velmi ráda nosím tohleto sako, proto ráda nosím jednobarevné oblečení, protože ono to jako úplně není všechno vidět, jo. To je právě ty kombinace těch oděvů, se s nimi dá krásně kouzlit. Když budeme chodit jenom v černým, není to, jako je to hezký, že jo, jenom ta černá je hezká, musíme se na ně naladit. Ale samozřejmě by na mě nebylo úplně pořád dobře, protože říkám, ona nás jako sterilizuje, by se dalo trošku říct, jo. Je taková, prostě jsme v tom tubusu, v té ochraně. A proto já mám ráda ty barvičky, kdy ty dílky jsou OK. Vždycky je blbý, když máme noha, koleno a dáme to přímo do půlky. Jo, čili buď pod půlku, a nebo nad půlku, ale ne v té půlce. Tam nás to prostě zaráží, rozděluje. Jo, takže my jsme viděli tohleto sako. A jsou to taky teplý barvy. A jsou to vlastně barvy, které já bych vůbec neměla mít. Ale vidíte, že prostě mně se to líbí. Já se v tom teď zrovna cítím prostě jako dobře v těch barvách. A tak si je nosím, jo. Tadhle to sako je takový na hraně trošku. Ale vidíme, že vlastně mě nekončí v té nejširší části. Čili OK, já mám radši saka tady další, kdy už vlastně z toho jakoby koukají užší nohy. A to je důležitý zkoumat. A tady to ještě tak jako na hraně, tady to ještě dám. Ale když by to končilo tady v té oblasti u mě, no tak je to úplně katastrofální. A vlastně přidá mě to 10 kilo úplně s přehledem, který nejsou moje. A to hodně, hodně vidím u žen, nebo i když stylizuju nějaký, dělám šatníky, nebo prostě běhám s váma po obchodech, tak vidíme, jak ty dílky jsou důležitý upravovat a jak někdy máte doma nevhodné dílky a vůbec o tom vlastně nevíte. A teprve, když vám to jako zvednu, upravím a tak dále, tak vlastně vy vyrostete do vejšky a vlastně jako zhubnete x kilo, jo. Tady o tom to je, že buď můžeme nosit fakt jako kratoučky třeba si, a nebo pak už zase delší. Ale prostě, když si půjdeme tady do té polohy, u mě třeba je to blbý. Většina, tam záleží, jaký máme ten tvar postavy. To budeme si tady zase ukazovat někdy jindy. Jo, a teďka zase ten čátek třeba, co bych vám chtěla ukázat. Tady v tom je i v podstatě červená barva. Takže my, i když to přidáme tady k tomu, tak to k tomu může být. Ovšem, předtím jsem tady měla tuhle oranžovou. Tady zase byly úžasná tato oranžová s tím, čili to k tomu bylo krásný. Ale když si dáme třeba tady ten kostým, tady tu oranžovou, nevím, jestli to bude na kameře dobře vidět, a dáme sem tady ten oranžový šátek, tak my jako zjistíme, že to tady vlastně se to všechno jako bije. Ono to jako není vůbec jako hezký najednou. A přitom by člověk řekl, oranžová, jo? Jo, ale když se na to podíváme, tak každá ta oranžová je úplně jiná barva. Tohle už je braný spíš jako červený, jo, ale pořád to je oranžový. Pořád má to teplej prostě odstín, jo, není to moje. Takže tady s těma barvama a s těma tvarama bych chtěla vám právě říct, navnímejte si to, co je vaše, to, co tam proudí, protože nic není tabu, ale je důležitý tu svoji sytost, ten svůj odstín jakoby chytit tak, aby nás to podporovalo. A záleží, pod jakýma světlama se objevujeme. Takže můžete úplně jinak vypadat venku a potom, když přijdete do nějaké místnosti, to je další jako věc, když jdete na nějakou akci, tak je důležitý si promyslet ty světla, jaký tam budou, protože se vám může stát, že najednou bude všechno jinak, než si doma připravíte nebo než si promyslíte. No a to bude tak dnes pro dnešek asi všechno. Takže nebojíme se, jsme odvážní, proto barevnou typologii přijímáme, vnímáme ji, zkoumáme ty barvy, ale zkoumáme hlavně, jak to máme my uvnitř nás a jaký jsou ty dílky. Jo, dneska jsme si teda ukazovali,